Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát za 20. týden těhotenství. Je to neuvěřitelný, ač mi ten začátek těhotenství fakt neutíkal z toho důvodu, jak mi bylo špatně, tak teď se to teda rozběhlo a jsme v půlce. Je to fakt neuvěřitelný. Tak, v pondělí to začalo tak, že jsem hodně brzo ráno vstávala, někdy kolem 5. udělala jsem si v klídku snídani a jela jsem k doktorce, kde vlastně oni ordinujou od 8 od rána, ale oni tam, když tam vlastně přijdete, ono, oni ty pondělky jsou bez objednání a pokud tam přijdete na tu 8, tak se dostanete na řadu třeba fakt nekecám, třeba v 10:30, je tam fakt takovejhle nával a hrozně dlouho se tam čeká. Ta čekárna je spojená společně s internou, kde je vždycky hrozná hromada lidí, rychle se to tam vydejchá a mě v té čekárně prostě nebývá dobře. Takže jsem tam naklusila hnedka s kamarádkou, která měla taky kontrolu. Na 7:00, oni tam mají takovou, nevím jak moc je to rozšíření, mají tam takovou bedínku, jaký počítač, kam vlastně strčíte kartičku, zmáčknete tam, co vlastně chcete od toho doktora, jestli jdete na odběr, jste objednaná nebo jdete doktorovi a vlastně automaticky se to ukládá do toho systému a výhodou je to, že já jsem si vlastně tam pípla tu kartičku mojí a odešla jsem a jela jsem si do Lidlu koupit snídani a pak jsem se tam asi kolem 7:45 vrátila a už byla teda plná čekárna. Tak, po asi 20 minut po 8 se mě sestřička zavolala hnedka jako první a šla jsem na klasickou kontrolu a jak jsem říkala, jak tam bylo hodně lidí, tak samozřejmě vydejchaný vzduch, teďkon, jak jsem, já jsem měla svoji půllitrovou flašku už vypitou, takže jsem měla tak docela jako žízeň. No a já jsem seděla jakoby za rohem a furt jsem měla tak jako nastražený uši, kdy mě jakoby ta sestřička bude volat, abych to neprošvihla. Teďko, jak zavolala to moje jméno, tak já jsem vylídla z té židle a šla jsem jakoby k ní. A nebylo mi úplně nějak jako extra dobře. No, tak jsem si stoupla na váhu, vážila jsem úplně stejně jako na začátku těhotenství, neměla jsem tam žádný váhový přírůstek, což samozřejmě super, ale teďkon tenhle týden jsem se nějak jako docela rozpapala. Ne, že bych se přejídala, to ne, ale jako už konečně mám fakt chuť k jídlu, takže si myslím, že to začne pomalu stoupat nahoru. Nicméně potom mi měřila tlak a naměřila mi nějakých 139/85. Já jsem se docela zděsila, protože já celý život mám nízký tlak, nikdy jsem takhle vysoký neměla. A ona mi říkala, že to ještě v normě, ale nesmí to být jakoby už víc. Potom jsem šla k panu doktorovi na klasickou kontrolu, kde zkouknul mě, zkouknul Mimčo. Já jsem se právě ptala, jestli je normální, že mám malý bříško a nemám jako žádný váhový přírůstek a on se tak jako pousmál a řekl mi jako něco v tom smyslu, to přijde. Takže jsme se tak jako vzájemně pobavili. A objednal si mě hnedka za 14 dní na velký ultrazvuk. Ještě jenom co se týče pondělka, tak jsme se s přítelem jeli projet na procházku. My tady máme kousek za městem Krušní hory, kam moc rádi jezdíme. A jak jsme jeli a šli jsme se projít, tak mě celý den nebylo dobře. A fakt jakoby ten vyšší tlak byl znát a já jsem se začala jakoby docela bát, aby mi to jako nezůstalo, protože vysoký tlak v těhotenství není dobrý. Naštěstí v úterý mi ještě taky nebylo úplně dobře, ale už to bylo mnohem lepší. A potom od středy teďkon do konce týdne úplně pohodička, takže to byla jenom taková chvilková indispozice. Tak jinak celý týden, jak všichni víte, je úplně úmorný vedro. Jako my jsme se tady pořídili asi tak před měsícem takovou tu klimatizaci, jak vystrčit tu hadici z okna. To jede non-stop, to je úplně neskutečný. Já jsem teďkon zrovna pekla perník na zítra na snídani
A no, jak jsem do toho, teď jede televize, jede pračka, jede sušička, trouba a do toho klimatizace, tak mi vypadly pojistky. Takže jsem jedno z toho musela vypnout, musela jsem vypnout tu klimu, protože ta v tu chvíli byla nejméně taková potřebná. Ale ty vedra jsou fakt hrozný. Tak jinak, co se týče miminka, tak mám tady samozřejmě zase tahák, abych tady nemluvila nějaký blbosti. Takže vám řeknu, jak na tom zhruba jsme. Miminko je velké asi 16 cm a váží kolem 250 gramů. Kůže je pevnější a holčičkám se formují pohlavní orgány. Děvčátka již mají založeny na 2 miliony vajíček a po porodu jich zůstane polovina, která bude vlastně zásobou na celý život. Dítě je velmi aktivní a rychle roste. Tak, první věc mě teda úplně fakt jako zaujalo, nebo já jsem nikdy nad tím jakoby nepřemýšlela, že vlastně se ty vajíčka sformujou všechny najednou a vlastně tu zásobu mají pak jakoby holky nebo ženy po celý život. A už mi to pak začalo dávat i smysl, že vlastně, i jsem na to viděla nějaký video, že pokud žena otěhotní v nějakém pokročilejším stádiu, takže prej údajně na tu zásobu těch vajíček má vliv jakoby životospráva, jestli ta žena třeba kouří, hodně pije alkohol, nebo jak často třeba byla na rentgenech prodělaný nemoci a že to se pak jakoby podepisuje na kvalitě těch vajíček, což mi přišlo teda hrozně zajímavý. A druhá věc je ta, že jak jsem říkala, že dítě je aktivnější, jako fakt jo, už to cítím na 100% a předevčírem jsme s přítelem jeli výtahem tady jakoby domů a normálně to byl takovej kopanec, že jsem se fakt lekla, já nevím, jestli tam byla nějak prostě otočená to, ale to byla fakt taková morda, že se docela děsím toho, co přijde třeba za měsíc, za dva. Tak, jinak téma dnešního videa je zase výbavička a tentokrát, jak můžete vidět za mnou, látkovací výbava. A teďkon jenom než ještě přejdu k tomu, že vám začnu popisovat tady tu hromadu, tak bych jenom chtěla říct pár slov k tomu, proč jsem se pro látkování rozhodla. Tak, já když jsem to zjistila, já ještě než jsem se o to začala zajímat, než jsem jakoby otěhotněla to, tak když by mi někdo řekl, co si představuješ pod pojmem látkování, látkový plíny, tak klasický čtverce, bílý a to bylo tak jako všechno, vůbec jsem nevěděla, jaký jsou možnosti. Druhá věc, která mě odrazovala, jak z toho budu dostávat třeba tu stolici a tak jo. Prostě mi to přišlo hrozně pracný. Ale zároveň neříkám, že jsem kdo ví, jaký ekolog prostě nebo to, ale když jsem se dozvěděla, kolik jedno dítě vyprodukuje odpadu, pro zajímavost je to kolem 1,5 tuny odpadu, který se tady na zemi rozkládá 300 let. To je něco neskutečného a já tady v tom jako s tímhle nechci já mít nic společného. I za cenu toho, že budu mít jakoby trošku odebráno z toho pohodlí, že to budu muset prát, ale ono, když jsem si pak zjistila, jakoby, co to obnáší a jaký jsou možnosti, tak já si myslím, že to zase taková oběť nebude. Hlavně dalšíma výhodama, které jsou vlastně při látkování, je to, že to děťátko není tak často opruzený, funguje to dobře na kyčle, protože vlastně ona, ta plenka je taková jakoby větší než ta jednorázovka. A hlavně tam nejsou žádný chemický prostě chemický věci. Takže si myslím, že těch výhod jakoby je spousta. Pokud o to budete mít někdo zájem, tak určitě si se dá o tom najít spousta informací. Ale co jakoby je nevýhodou, že ty látkovky se nedávají používat tam, kde není pračka. To znamená třeba, když jedete někam na dovolenou, tak prostě nemůžete spočítat s tím, že tam budete látkovat, protože správně ty pleny se mají prát druhý až nejpozději třetí den, což já chci prát každý druhý den. A přijde mi to prostě hrozně jakoby škoda tohleto, no. Ale dá se to nakombinovat, jakože první půlka jednorázovkama a druhá půlka s látkovkama. No a tou takovou hodně v podstatě největší výhodou, která by mohla nalákat maminky na tohle,
je, že látkovací výbava vás vyjde maximálně, na nějakých 10 až 15 tisíc korun. Já jsem za to tohle ani nedala, protože já jsem některé věci, jak budu později říkat, dostala od kamarádky, ale poskládala jsem si tu látkovací výbavu tak, abych neměla jakoby tu nejdražší variantu, ale zase nemám úplně tu nejlevnější variantu, mám nějaký takovej střed. A jenom pro představu, za miminko, který přibalujete jednorázovými plínkama, tak je to zhruba 25 tisíc za to přebalovací období. Což znamená, pokud máte dvě děťátka, tak to vychází na nějakých 50 tisíc. Pokud si samozřejmě pořídíte látkovací výbavu, tak to druhý dítě už jedete jenom za energie a za prací prostředky. Což mi přijde úplně naprosto super. A druhou výhodou je, že látkovací sada se dá pak úplně v pohodě prodat a docela bych i řekla, že neztrácí tolik na ceně, jak by se mohlo zdát a dá se prodat za celkem pěkný peníze potom. Tak já si myslím, že jsem řekla zhruba tak nějak všechno. Kdybyste měli třeba nějaký dotaz, tak se klidně nebojte zeptat v komentářích třeba na Facebooku a můžu vám tam zodpovědět případný nějaký vaše dotazy. Tak teď se vrhneme tady na tu hromadu za mnou. Tak se na to vrhneme. Jak jsem již zmiňovala, dnešní povídání bude o látkovací výbavě, kterou můžete vidět rozloženou takhle u nás na posteli. A já začnu tady tou řádkou. Je to 8 svrchních plenek, které jsou takzvané vlňáčky. Výhodou u nich je, že jsou prodyšní, takže jsou ideální na noc, kdy se vlastně nepřebaluje tak často jako přes den. Další řádka, kterou můžete vidět, tak mám 6 svrchních kalhot, tak neumím mluvit, které, jak můžete vidět, jsou opravdu fakt maličkatý, jo. Takže vůbec netuším, jak to děťátko to bude mít na sebe dlouho. Ale já jsem nechtěla kupovat, bylo to jakoby v sadě, jo. Přišlo mi to v sadě ještě s vkládacíma plenkama. Nebylo to nějak extra drahý, tuším, že jsem za to platila asi 13 stovek, takže mi to přišlo v pohodě za tu sadu. Tady ta další řádka jsou svrchní kalhotky z takzvaného půl materiálu, který vlastně tady jednu vytáhnu, rozdělám, jestli se mi to podaří tou jednou rukou. Tak samozřejmě, že tou jednou rukou se mi to rozepnout nepodařilo, protože zrovna tato plenka je na suchý zip a jak ten zip není opotřebovaný, tak to prostě nešlo. Jak jsem říkala, tato svrchní plenka je z půl materiálu, který můžete vidět je takhle lesklej. A výhodou této plenky je, že nepropustí tu vlhkost ven a podrží vlastně jakoby v sobě. Tahle ta plenka je rostoucí, jak můžete vidět takhle na cvočky, který se potom takhle zacvakávají nahoru podle toho, jak je to mimčo velký. A jak roste, tak se zase povolujou a přijde mi to úplně super praktický. A výhodou je to, že těch svrchních kalhotek nemusíte mít tolik, když jsou rostoucí. Jak jste si mohli všimnout, tak mám ráda barvičky, je to takový veselější. Tohle to jsou vícevrstvé vkládací plenky. Ukážu to tady na té větší. Vlastně je to takovýhle čtverec, který je jakoby rozdělený na takový tři díly. Tady ty dva krajní díly jsou vlastně dvě vrstvy a tady ta prostřední jsou čtyři vrstvy. A ono vlastně máte více možností, jak to skládat. Ještě jsem zapomněla, že mi tady chybí snapisponka, která je pro ten sklad důležitá, aby ta plenka držela při sobě. A vlastně u těchto více vrstev plenek je ta výhoda, že to skládání je strašně jednoduchý. První ten sklad je, že vlastně složíte takhle ty krajní díly do toho prostředka, takhle nahoře si uděláte takový křidílka, takhle to vypadá, vložíte mimčo, překrejete, tak křidílka překrejete zpátky do plenky a zahákne se to takhle tou snapisponkou, která to vlastně tu plenku drží u sebe, hodíte svrchní kalhotky a je to. Ta snapisponka, to je vlastně něco na principu, jak máte
obvazy, tak je tam, jsou tam takhle, nevím, jestli se mi to zavostří, jsou tam takhle dva zobáčky, který vlastně tu plenku podržej. No a druhý sklad, ani nevím, jestli se tomu dá říkat sklad, protože je to úplně hrozně easy, je, že přiložíte ty krajní části do prostředka a vlastně vznikne vám z toho takováhle nudle a dáte do toho mimču, takhle přiložíte a je to. Ale tohle to se doporučuje pro ty větší děti, který vlastně mají už i tuhou stolici, aby to nikde nevytejkalo a tak. Tak, tady můžete vidět vlastně vkládací plenky, které jsou už takové jakoby pro větší mimče, tady ty bílé, myslím. Jsou z bambusu a jsou hodně savý. Pak mám tady takové menší vkládačky, taky vidíte, že mám ráda barvičky. Takže to, těch mám 10 kousků. Je to dobrý na noc to dávat, když vlastně víte, že nebudete přebalovat tak často. A tady ty žlutý, těch mám 10 kousků, ty patří tamhle k té novorozenecké sadě. Uvidím, jak to bude mimču stačit. Ještě jsem teda chtěla říct, že samozřejmě tohle je levnější varianta, než kdybych měla sadu all in one, to znamená jako ty plenky, které vlastně neřešíte vnitřní plenky, vrchní plenky, prostě to všechno seberete, hodíte do pračky, ale samozřejmě ještě tady je jedna levnější varianta a to jsou klasický bílý čtverce. A jejich skládání, ale já už vidím, že bych na to byla hrozně líná a nebavilo by mě se s tím jako patlat. A další taková nevýhoda toho těch čtverců je, že nejsou tak savý jako tyhle ty vkládací plenky. Já se posunu dál tady do té zadní části, abych vám ukázala, co tady ještě mám. Vlastně tady můžete vidět látkový ubrousky, teďko jsou takový, tady je takový pomačkaný, protože jsem je vyndala ze sušičky a nesložila jsem je úplně za teplo, takže jsou takový pomačkaný. A samozřejmě, už jsem se rozčilovala, že mi pračka jeden sežrala, ale naštěstí ne, dohledala jsem ho, byla samozřejmě zastrčený v té gumě, takže já si na to pořídím nějakou síťku a budu to prát v síťce, stejně tak jako i ty plenky. Další věcí, kterou tady mám, je takovejhle pytel na pleny. Já samozřejmě jsem jako netušila, jak jsou velký, ale říkám si, když už kupuju, tak koupím tu největší velikost, jenomže tenhle ten je fakt obří. Je asi na 10 plenek a je fakt obrovský. Je taky z toho půl materiálu, když takhle rozepnu, jo, tak vevnitř je ten půl materiál a výhodou toho je, že to zadrží tu vlhkost vevnitř a prý by to nemělo být ani cítit z toho pytle, což je jakoby super. A výhoda další toho je i využití do budoucna, že já jsem to už použila, byli jsme s přítelem se vykoupat a pak vlastně ty mokrý hadry jsem do toho zdrčila a úplně parádně to tu vlhkost podrželo. Další věcí, co tady mám, jsou tyhle ty úplně úžasný, hrozně se mi to líbí, přebalovací podložky. Mám tady dva druhy. Jedna, tady ta pejsková, je taky z toho půl materiálu, kde vlastně tady ty materiály jsou stejný. Nevím teď, co to úplně přesně je, takový ten semiš, hrozně příjemný. A tohle to je teda ten nepropustný půlmateriál a tady to je z kočárkoviny a ten se mi taky moc líbí, takovej decentní. Já prostě mám samozřejmě koupený asi dva balíky, nebo jeden, dva balíky, teď nevím, jednorázových přebalovacích podložek, ale nechci je moc používat, protože samozřejmě planeta, ekologie, rozumíme, prostě to je taky jedna z věcí, proč jsem se pro ty látkovky rozhodla. No a poslední věcí, kterou tady mám, to nemusím nějak asi dlouze představovat, je tady ta role z... teď si nemůžu vzpomenout, ze separačníma vložkama, který vlastně, když máte tu plenku, kam vlastně
takhle strčíte miminko, tak tu separační plenku položíte takhle navrch, miminko do toho zabalíte a vlastně, když tam je nadělení jakože nějaká stolice, tak to seberete, vyhodíte a normálně plenku hodíte do pračky a pokud je ta separační plenka jenom počúraná, tak se dá v pohodě několikrát vyprát a můžete ji používat zas a znova a znova a znova. Tak jo, tak jak můžete vidět takhle celou tu moji látkovací výbavu, já vůbec netuším, jestli mi to bude stačit, já si myslím teda, že jo. Ale není nic jednoduššího, než to dokoupit, já si myslím pro začátek, že takhle 20 těch, mám vlastně 10 menších vícevrstvech, 10 větších vícevrstvech, pak tady mám nějaký ty rovný vkládačky, tamhle ty novorozenecký vkládačky, jo, dvoje převalovací podložky, jeden ten pytel, chci koupit určitě ještě jeden, který bude menší, jenom tak do přebalováku, prostě na 3 plenky, fakt nějaký maličkej, jenom to, a určitě chci pořídit ještě nějaký žínky, protože pokud to miminko nebude pokaděný, tak chci určitě používat ty látkové ubrousky. Tak já doufám, že se vám video o látkovací výbavě líbilo, ještě vám určitě pak řeknu v dalších dílech třeba, čím to dítě budu mít, ale to až budu mít postavený přebalovací pult a bude to tam mít všechno vyskládaný, abyste to hezky viděli. Já se na vás těším u dalšího videa a mějte se hezky. Ahoj!